Nazdar lidi, tady Jendy, já vítám vás u prvního let's play z Wildstar. V minulém videu jsem vám ukázal pouze, jak jsem si vytvářel můj charakter a tak nějak jsem pověděl, o čem ta hra přibližně má být a teďka konečně ukážu přímo záběry ze hry. Tak, nějaký moudrý čtení. Co teďka dělám? Nebojte se, spal jsem, ale už jsem 9. level. Opravdu ta hra se velice povedla. Doufám, že stihnu dělat všechny zkoušky v letním semestru, než ta hra oficiálně vyjde, protože jinak by mě to mohlo stát i místo na škole. Soubojový systém je peckozní, protože... No, uvidíte sami. Všechno... Prostě target, vidíte přesně odkaď, kam co je. Double kill. Vedení, já má to výborný lášky. Double kill. Jak jsem si určoval při výběru postavy tu... Jakoby tu cestu mojí, než budu explorer, tak to vlastně mi určuje, jaký typy takových jakoby vedlejších misí v tom světě já najdu. A teďka jsem zrovna někde u toho. Metr. Place. Territory claimed. No a prostě takovýhle věci jako explorer dělám. Hele, to mám nějaký quest. Stun. Tak. Dobrý den. Double kill. Triple kill. Triple kill. Jo, to mě baví. Čau. Pozbíráme další questy. Ach jo. Furt zapojíte, je to beta, takže spoustu věcí tomu člověk musí odpustit. Hej, tady někde to je. Ne? Ne. Tak. A tady máme nějakou explorer misi, jdeme do kanálu. A jsme v kanálu, a co tady? Tak schválně. Mission complete. Já stačil to jen objevit. Tak, v pořádku. Je z těch různých cest, každá má nějaký různý podobný mise, další mise. Jo, že vojáci třeba právě mají vždycky různý zabíjení, můžou aktivovat na určitém místě nějaký event, který je tam pro ně. O který nikdo jiný neví. Jdeme se prát! Charge! Zatím jsem ještě malý level, ale hrozně se můžu dočkat toho, až budu zkoušet PvPčko. To bude pecka. Challenge begins! Challenge! Právě jsem dostal challenge a zabíjet asi tady ty. Jo. Challenge begins! Mám dva challenge, ne! To nemůžu stíhat. Challenge jsou výborná věc právě v tom smyslu, že vám to zpříjemňuje hru tím, že najednou z normálního questu ještě to udělá normální quest ještě s hrou o čas. A za chvilku to boukne. A tady vždycky vidíte vždycky ten čár, čár, stihni to. Cítně. Triple kill. Triple kill. A ještě druhý tady a těch je víc. Bronze level awarded. Double kill, triple kill, super kill. Super kill. Merlin. Whoa. Yoshi. Jump to the life. Yeah. Whoa. Challenge complete. Aspoň takovou s tím mám zkušenost já. Complete, jo, loot ribbon. A já chci, co to je? No. Jo! Padni. Jo! Ne! Jo! Zachráním tě! Bum! Jo! Yeah.
To je nějaký tuhej. Jo, jejich víc. Double kill. Triple kill. A splněná mise. Where is my... Now your enemies are really in their pants. Pesky lidský, že dostanete level. I require someone of your know-how to shed some light on these matters. Je to sám? Ha? GPS signál lost. A je tu zase tady ten uhrobrouk. Jo, ne. Ty jo, nějaký dlouhej. Ne, on je prostě jenom mrtvý a dám je stejný úkol, co to je? Uf. Se bavím, to se někam hodí do nějaký jiný dimenze, jak bych netušil. Fragmenty, jo. Nech toho, to je moje. Dobrý den. Double kill. Ne. Zabiju tě. To jsem si měl rozjít. Ne, nech to. Aha, kdo z koho, kdo z koho, kdo z koho? Oh yeah. Nebo byl jsem to já? Nevím. Ne, tak si ho tady. No a ty asi tady to. Pohodě, pohodě. Haha. Teď jsem to byl 100% já. Uhrabrouku, chcítni! Nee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 e
Warriors. Oproti emočkům to zajímavé prostě tu hru dál toto povyšuje. Jo, teďka se tady spraví takhle obvod, jo, aby to jako vedlo dál. Jo, takhle. Bum, bum. No, já se nesplest. Hotovo, jsem profík. Hej, to jsou... Proč ty kraby nosí ty šutry? Chudáci. Tady někdo otročí kraby. Hej, otrokáři, ukaž se. Hej, to je otrokář. Jasně, jsem to přišel. A, ah, tap. Viděli jste to? To je ono, to F-ko, to je přesně ono. Jo, ještě jsem se naučil mačkat, abych viděl, co mačkat. Jo. No, kámo, ne, nechci umřít, ještě jsem to neviděl a nehodlám to dělat. No. Tak, druhý kolo. Pojď. Just to see the result of chaos. But the danger that such an infestation presents outweighs even my own personal desires. No, no přesně tady to vidíte, co dělá tu hru zábavnou. Je to hardcore. Ne, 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 ne. Ne, ještě 5 minut, ne, tak tohle nedávám. Did you make a reservation? Sorry, we're all full up right now. Tak já zkusím schválně si předat abilitu. Místo týhletý si tam dám tuhle tankovací, tak. Fire! Tyjo, v tomhle by se čert vyznal. Tohle chci. Hoří dobře! Člověk se tady snaží, tyjo, produkovat. Je, yeah, on se to má cooldown, já. Yeah. No, co to? A? To není moje? Phoenix. Double kill, triple kill. Oheň je mocný. Nehrajte si se srkama, děti.
odmítáš se podřídit. Ještě, že tady ty budovy staví z hořavých materiálů. Tam je nějaká velký. Něco. Jo, promiň. Špatný tlačítko. Myslíš, že to bolelo? Chtělo by to nějakého manta. Jaj. Ale nějaká jako grafika je jednoduchá, úchvatná. Co tady se děje? Jo, jdeme zabít otrokáře krabů, který musí nosit kameny. Asi. Proč musím lézt furt někam do země do nějakých laboratoří jiným s jiným číslem? Jo, předtím uhrát si teďka pavouci, no to mu říkám výhra. Nechte mi nějaký, nechte. Double kill. Tady je lidu, pane bože. Double kill. Double kill. Nějaké jedna ze zajímavostí téhletý hry má být v tom, že jako, samozřejmě jako většina MMOček bude mít měsíční poplatky. Wildstar. Ale jako EVE Online, ze kterého uvažuji, že jednou bych taky udělal nějaký let's play, plánujou se snažit udělat vlastně vlastní jako měnu, která bude sloužit jako k nákupu herního času za herní měnu. Koupíte nějaký jako speciální token. Double kill. Takže člověk, který má hodně peněz a jako v reálním světě, tak si nakoupí ten nějaký token měsíční, nebo co to bude, a pak ho prodá na aukci. Zase člověk, který nemá v reálném světě peněz, ale baví ho ta hra, tak si za natěžený nebo jako vydělaný peníze challenge complete. V hře koupí, má to nějakou šílenou zkratku asi o 5 písmenkách. Ne, jo, ale zabijte si své pavouky, jo, já vám taky nelezu do pavouků. Jo, v tom někdo je, zachraňte ho, ty zrůdo, pust ho, pust, dělej, tak ne, už žádný laboratoře, prosím, ne, žádný pavouky, žádný uhry běhací. Já, denní světlo, krásný malovaný měsíc, hej, to je jak z Wormsu, přesně ten jako jeden styl. A já jdu, kam jdu? Doufám, že mi nezřezneš, kámo. To je frajer, ani vidět. Kde jsem, wow. Tak doufám, že se vám tenhle ten let's play líbil. Jak vidíte, tady mýho Andyho to očividně hodně baví. Můžete se těšit, doufám, ještě aspoň na jeden. Možná i stihnu víc. A až to samozřejmě zjistím, teoreticky bych měl přístup ještě i do těch dalších víkendů. Takže za 14 dní mám za to bude další. Nebo rovnou za týden, teď nevím. By měli prostě ještě během týdnu pár dílů bych mohl vydat, protože tahle hra mi opravdu baví. A jelikož zatím ten přístup do toho není tolik veřejný, tak věřím tomu, že to oceníte. Tak jo, tak sdílejte video, šiřte, lajkujte, komentujte, ať vím, co zlepšit nebo co vás třeba zajímá. A mějte se hezky a Andy, čau!